jo, jisto. Jak toho pána, tak ty paní. Chodíte. To byl tři ženský. Jo. Ženská zakřička, slyšeli jste to? Jo, tam, bo tam to šlo. Já to slyšel asi tam učíš. Křik ženský. No ne, zakřička je to lidka. Můžeš jít k nám, prosím? Pojď k nám, už mi to uděláme. Je to jiný musí kůži. To byla jasná ženská, tak mm-hmm. Jo. Ty jsi tu umřela, nebo jsi byla zabitá? Jako kdyby někdo utíkal. Tam! Ale ten křik tam byl hustý, ty vole. Jako fakt jako to, jako nej, to nebylo zvíře nic, to byl prostě křik ženský. Můžeš se ještě jednou ozvat? Ještě jednou? Můžeš se ještě ozvat jednou? Úplně musí kůži. Ten křik tam bude zaznamenaný.